Work it, make it, do it, makes us older. Ahoj lidi, takže já bych vás chtěl pozdravit u Metin 2 Sentinel. Vlastně jsem včera dělal upoutávku, kde jsem měl ještě líka na 65 level a dneska už jsem chtěl dělat videa třeba z run bossů a podobně. Ale já nechci být sprostej na takové videu, ale opravdu je to zmrt, s kterým jsem volal přes Skype, tak mě v noci vymazal celý účet. Takže vlastně tohle video bychom věnovali tomu a chtěl jsem akorát ukázat, že doufám, jestli na to kouká, tak on dal vlastně u každé postavy vlastně smazat a ani se na ní do hry nepřihlásil. Takže já se přihlásil k účtu a to bylo kompletně smazaný. Takže jestli na to koukáš, tak seš stupidní, protože jsi mi tu nechal plný sklad věcí, včetně BSK plus 8, plus 7. Tady mám šerpu, bílá perla, zlodějky, štít od 21, štít od 41, takže vlastně tady mám nějakou opičku, takže jako štve mě to, ale určitě si mě mohl jako smazat celý účet a nemusel si jenom jako postavy. Takže já začnu znova, protože mě to neodradí. Nebudu teda už likan, budu válečník. Přemýšlel jsem, že budu asi var mentál kvůli obraně velký. No a vlastně můžete vidět, co jsem dostal do začátku. Pomohl mi s tím lidi z cechu. Já jsem byl vlastně zakladatel cechu VIP na Modré říši. Až budu mít level 40, tak založím novej. Nevím, jestli bude stejné jméno. Hrá tady se mnou vlastně Dirtrix TV, to je taky youtuber, co se mnou hraje. A pak tady mám v přátelích ještě jednoho, to je Fenek.cz, ten mě vlastně taky dal, nebo dá ještě něco do začátku. Abych to neměl tak těžký ten začátek, že můžete vidět, že už jsem dostal expák, dostal jsem nějaký peníze, cihlu, zlodějky, pláště. A oni mě jistě určitě ještě vyexpí. Takže tady můžete vidět toho Fenka, jsou oba dva blázni pohromadě. Já jim teda děkuju, že mě jako pomohli do začátku, podpořili mě v tom, abych se na to nevykašlal a zůstal u toho. A vzhledem k tomu, že jako já bych vám chtěl poděkovat, upoutávka včera měla 100 shlídnutí, to já jsem snad ještě ani nezažil, protože to bylo úplně moje první video, někdo říkal, že to je kravina, že to má 9 vteřin, ale tak jako byla to taková upoutávka, tak to se dalo čekat, že jako to nebude úplně nejlepší. A bylo to moje úplně první video. Takže dneska vlastně tady jako asi ani nepůjdu expit, je to zbytečný, spíš bych vám řekl, co jako budu na svém kanálu dělat. Že vlastně jsem malý level, takže se můžete těšit na nějaký video z dropování na opicích. Ukážu vám, kde dropnout mazlíčka, takhle ze začátku takovouhle opičku. Zároveň uvidíte, jak jako vydělat na malém levelu, jak se co nejrychleji vyexpit, ale zároveň, abyste u toho měli nějaký peníze, abyste nemuseli stát jako ostatní na jednom levelu, zakládat dropy a podobně. Pak mám různé rady a tipy, jak ze začátku vydělat, protože, jak říkám, měl jsem tady level 65, plus mám šamana level 72 buffa. Takže zakládám jenom novou hlavní postavu, protože likan mi byl smazaný. Můžete se teda těšit na různý sundování bossů, na návody, jak vydělat, některý budou rychlejší, nějaký mixtape možná bude z toho, jak jsem expil. Určitě se můžete těšit na videa, kde budu jako spolupracovat s cechem, s tam těma dvouma bláznama, co tu tančí. A další lidi, co byli v cechu, tak uděláme cechovní akce, půjdeme třeba věž a podobně, protože jsem si všiml, že moc lidí tady z toho Metinu nenatáčí. A tady to je opravdu hodně dobrý old school Metin, je to vlastně to samé co Ofík, akorát když si chcete třeba točit nebo přidat bonusy, tak nemusíte hnedka brát do ruky telefon a posílat SMS-ku, ale stačí o něco díl prostě dropovat a koupíte si to u obchodnice. Na mém kanálu určitě uvidíte, jak budu kovat šerpu, uvidíte vylepšování alchymie, budu zabíjet bose, dropovat opičky, ukazovat, jak vydělávat. A kdybyste v podstatě chtěli něco zjistit, s něčím poradit, nebo kdybyste chtěli, abych něco natočil, stačí napsat do komentářů a já buď to rovnou na danou věc, když to bude otázka, odepíšu do komentáře, když by to bylo třeba jak vydělat nebo ukázat něco, tak já bych rovnou třeba do 2 do 3 hodin to video vydal, protože natočit je to sice lehký, ale nějaký ty úpravy a podobně to zabere trochu času. Takže já děkuju, že jste teda vydrželi to moje kecání celý dlouhý. A můžete se těšit, večer už bych asi vydal pomalu první video, jak na tom jsem, to už bych mohl dávat metiny nějaký a už bych mohl mít i nějaké lepší věci. Takže tím to teda asi jako skončí dneska a já děkuju, že jste měli nervy, že jste koukali a budu se u vás těšit na dalších videích. Takže děkuju za shlédnutí, když mi dáte like nebo komentář, budu velice rád, protože jsem na YouTube úplně novej.
s odběrama tak nějak ani nepočítám, když vlastně nemám žádné videa, takže ani nečekám, že byste mi je dali. No a budu se těšit u dalšího videa, tak se mějte zatím. Čau, Lorenzo TV.